Zdravíčko. Tento dnešní díl bude takový údržbový. Drobné práce okolo domu. Chtěl bych předělat ten vstup, nějaký design mu trochu dát. Pokusím se obecně dneska se zabývat vzhledem těch věcí, což je mi značně cizí. Já moc na ten vzhled nedám, takže moc neznám ty finty, jak to udělat hezké, tak s tím budu asi trochu zápolit, ale prostě pro představu, abych předvedl, že to jde, nebo tak nějak, tak bychom s tím mohli něco udělat. Udělám si místnost na bedny a rozstřídím si matroš, si myslím. Mohl bych ty schody trochu, aby se po nich nemuselo skákat, upravit. Uvidíme. Zkusím, mám tu nějak rozházené, já jsem to vlastně naposledy jenom tak pozbíral narychlo. Ale meč patří sem. Lopata, mačatý krumpáč dám sem. Ty patří na pětku. Lopatu nad lopatu, sekirku tu na čatou. Tak, luk sem. Jo. Tak, takže já bych zkusil tady kopnout, jak daleko tady můžu. No, to dlouho nevydržel. Jak dlouho tady můžu jít, jak daleko tady můžu jít, než se dostanu někam. Jo, to vypadá, že se tu dá udělat ještě slušná místnost. A to by mohl být ten sklad tedy. Tady nemusí být ta stěna teoreticky. Trošku se to zařídím. Původní plán byl, že tu vlastně ani moc bydlet nebudu, že se tu jenom tak jako ten základ si tu zřídím a pak půjdu dál hledat hezčí místo, ale když už jsem si tu tedy vybudoval tolik věcí jako farmu na stromy, farmu na obilí a podobně, tak už asi vypadá to, že zapadá, protože východ je tam. Tady je západ, takže jestliže je červeno na západě, tak asi teprve zapadá. A jak bych to udělal? Tady už je kraj, tady podle toho se pozná, že vlastně, když je tam tráva na vršku té kostky, tak to znamená, že už je to ta poslední, že na ní svítí zhora slunce, když má zelený vršek. Takže to nahradíme dřevem a teď přemýšlím, jak tam ty bedny. Zatím jich moc není, takže zatím bych je mohl jenom opravdu přesunout tam, to bude pakárna to přenosit. Já tu mám někde v bedně bedny, které jsem uloupil v tom chrámu. Takže si ze 4 beden tady udělám asi dvojbednu. Musím vynechat mezeru, mi to nedovolí tam postavit, takže mám, teď si do nich přenosím věci odsud. Pak si je nějak ještě rozstřídím teda a pak ty bedny zdejší rozbiju a přesunu je ještě tam, takže budu mít minimálně 4 bedny, čili 4 kategorie různých věcí. Zatím to tu naházím taky hlava nehlava a pak to rozstřídím. Aspoň tak, co vím. Takže tahle bedna už je prázdná. Bla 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 bla. Pojďme. Jedna bedna bude určitě na jakoby kamení, písek, tady ty suroviny a jiná bude na výrobky, jako jsou kbelíky a kolejnice a podobně. To je jedno z rozlišení. Ještě uvidím, jak si to potřeba vynutí.
vyšlo to tak. Tak tady bych zkusil dát teda to kamení, schválně, když už to tu teda kamení, hlínu, dřevo, tohle je taky vlastně kamení, já tam dám všechno a pak si to vezmu zpátky, když tak. Tak, tady si to kamení pozbírám a přemýšlím, jak to, no dobrý, uvidíme. To byl pavouk, který si myslím, že umřel právě. Tak, dam. A sklo. Si to tu trošku porovnám zase. Nakonec to stejně skončí tak, že kamení bude mít samostatnou jednu bednu, která bude plná kamení. Tohle je štěrk. Pískovce mám taky opravdu hodně, opracovaný pískovec, to tak jednoduše nerozeznám. Pískovec. No jo, když žijete v písku, tak se vám opracovaný a vyhlazený a písek to může přidat a sklo. Tohle je vlna, štěrk spolu s hlínou, dubová prkna. No štěrk a hlínu si stejně vlastně vezmu nějakou sebou a jedny ty kameny, mám tu nějaké méně než 64. Nemám, zvláštní, čekal bych, že budou. Dobře, tady jsou takové ty zvláštnější nerosty, ještě dřeva a vlna. Tak, to mám trošku pořádek. Co tady? Tady ještě doházím zase tyhle ty věci, takhle nějak. Takže uhlí by se mohlo dát dohromady. Uhlí je dost. V tom nevidím problém. Tady jsou ty kovy. A myslím si, že třetí bedna, což bude tady ta, až ji rozflákám, bude na věci přírodního typu. Tři bedny. Naštěstí se dají štosovat na sebe, to je dobré. Některé věci štosovat nejdou. Tak tady dám ty přírodniny. Jako jsou kosti, všelijaké kytičky a tohleto a asi i vejce a ještě kytička. Myslím si, že by zatím mohlo stačit. No se tu padají a obcházejí a umírají podle zvuku. Jak to tu dáme? Stromečky pohromadě. Kytičky různých barev. Tak, kosti hold už se hromadí a zbytek je. Pšenice mám 10, jasně. Truhlu si ještě vezmu zpátky a truhlu dáme sem. Tak, jedna truhla zbyla. Diamanty ještě bych mohl dát tady k těm nerostům, tady k těm vzácným. A teď tu mám teda dvě sedla. Tady bych dal tohle to, to je střelný prach a pazourek, dřevěné věci, jako je toto a toto. Tohle by se hodilo asi ještě ke kamení, no a to je tak zhruba pořádek v prvním nástřelu. Dám to ke kamení někam sem, to je ta nášlapná deska. Tak, pardon, mám ještě si vezmu dřevo, krumpáč mi došel, vyrobím si další krumpáč do zásoby, železný meč taky dochází, vidím, a nějaký písek sebou jsem říkal, asi najdu venku, když tak, co se tu děje, tu je to akční velmi. Risknu se podívat ven. A creeper tam šel. Ten bude horší. Pojď. Stihl to. Bouchnul. Jo, to je pruserský creeperem.
rozbil mi domeček, udělal mi to džuznu, to byla ale blbost. Další věc je kamení, teda sklo. Sklo 5 a tím pádem mám málo skla a já si přetavím písek. Sklo budu potřebovat na tu stavbu. Aha, ani uhlí jsem si nevzal. Je hele, 21 železa, tak to je dobré. Železo je tady, asi se nepletu. Tak jo, železa už mám 64 a kousek. A musím si vzít uhlí tedy. A zatopit pod sklem. Pod sklem, houbelec, pod pískem, aby vzniklo sklo. Tak. A ze sklem zatím můžu, a akorát ho nemám vybrané, si tu můžu začít dělat okna. To je písek. Vodu ne, písek. Tak, abych viděl ven, co tam na mě číhá. Tam to budu muset tím pádem okopat značně ještě. Tlačítka nejdou dát na sklo, takže z těchto důvodů volím ještě takové to řešení. Ještě přemýšlím na nějakou jinou možnost, ale asi ne. Ještě bych tu mohl dát našlapnou desku, ale pak kdybych stál u dveří, tak by se mi otevřeli automaticky, což nechci. Kolik mám skla? Ještě jedno sklo. Půjde dát sem, nebo tam bude další kostka, zatím půjde. Takhle. Proskleno. Už se tam rozednívá. Tady mezi tím 6 skel se uvařilo. Takže ještě tady dolů. Já myslím, že zkusím vyběhnout ven. Pavouci už měli být hodní, nejsou? Jak to? Nevadí. Tady to vyzbírám. Tak ještě tady. Dobrý, tak. A zkusím teda trošku změnit design tady toho průčelí. Myslím si, že aspoň získám dost písku. Bych mohl zaházet tu díru, kterou tam vyrobil creeper. Tady to všechno zarovnám, abych mohl udělat rovnou přední stěnu. Prosklenou, abych měl výhled. Tak. Ale. Písek rozkopu, odletí louč. Nevím kam až. Ale už to skoro je, tak už to můžu asi zarovnat celé. Ale. Tak. Takže takhle. Tady teda teď písek nebo pískovec. No, písek můžu dávat tam, kde to nebude padat dolů. Já myslím, že přejdu na pískovec a udělám to celé z pískovce. To bude jednodušší. Tady to. Tady je i vlastně vidět rantl pískovcový trochu kolem. Tak, jak moc? Ještě víc. Tak nějak, aspoň zas nakupu hlínu do zásoby. Ty půjdeš pryč. Tak. Pískovec tedy. Ne, písek, aha. Pískovec. Dělám tady aspoň na dvě kostky širokou. Písek, spousta písku, málo pískovce. Pískovec je doma. Tady někde. Přihodím si ze dva štosy. A co to mám? Je to písek nebo pískovec? Co si dač pískovec? Tak jo. Ty můžeš. Tak to. A bude stačit tenhle dvoj, jo, to by stačilo, takže pokračujeme dalším schodem, takže tady bude schod, to znamená tady ta vrstva půjde dopryč, když už to tady zkusím zarovno s tím pískovcem, tady taky, udělám tady schody široké dva, tak pryč, pískovec. Říkal jsem, jo, schod.
No jo, schod z pískovce, takže ještě i tohle prý, za chvilku mi dojde lopata. Tady bude všude pískovec, písek bude pryč, to bude skládá stolika písku. Velký projekt. Tak. Tady to můžu právě využít onoho písku, kterého mám dost, a zaházet to. Tak. Stejně, teď naberu další, tady už je pískovec, to je v pořádku, tady je písek všude. Do pískovcuju, už se mi zas hladový. Ale na krávy ještě potřebuju dřevo na jejich výběh, které bych rád pobral v tom opuštěném dole. Takže ještě bude výprava do jeskyní a nějaká ta akce s příšerami. Jo, kaktus taky sejmu. A je po lopatě. Já mám ještě jednu. Po lopatě. Teď si uvědomuji, že jsem taky u těch beden v tom skladu, který jsem tam tedy vytvořil, jsem zapomněl dát nějaké pochodně, takže tam je teď relativně šero, ale jsem blízko, takže by se tam někdo objevit. Když ho podkopu, tak on se rozpadne, jo, na tři kousky. Jestli se mám je tři, jo. Tak, no, začíná to tu vypadat asi trochu. Předpokládám, že lidé s estetickým cítěním teďka křičí na monitor. Ale hold. Nebylo mi naděleno z hůry a v apatice nemají. Takže já myslím, že takhle nějak. A teďka bych tomu dal nějakou, jak velké to uděláme. On by se to ještě mohlo prosklit víc. Mám to dlouhé prosklené, takže tady to všechno vyvalím. Kdyby všude mohly být skla. Až tady to zrušíme, tedy tady tu trávu, tak nějak. Mám tu skla, nějaké mám, ale už jich bude hodně upečených, když tak. Takže prosklený, ano, už došli. Teď tu je světla dost, protože je to prosklené, ale já to dám pochodně, protože v noci to tolik světla ještě furt se pálí, aha. 39 a můžu tam přihodit ještě další písek. Kdybyste potřebovali, ale toho uhlí tam dám nějak jenom. Nebudu to přehánět, ať mi to všechno uhlí na všechen písek nespotřebuje. Tolik ho zase nepotřebuju. Tak, prosklím to dále. Tady je konec, tady je stěna, jasný, takže takhle. Ustoupím, pohlednu, jo. Už to začíná být skleněné, tady místo toho dáme taky pískovec. Šupej. Nemám co jíst moc, no, doufám, že mezi tím vyrostou ty pšenice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, tak řekněme stejně. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže tady pak taky bude nová místnost. Velké zádveří. Vnější úpravy bych vlastně venkovní úpravy měl dokončit, než zapadne slunce, což už se pomalu děje. Tak, ale teď uvidím ven a budu mít přehled o tom, do čeho jdu, než vylezu ven. Takže takhle. Sklo bych měl, no a teď to chce nějak
že jo, vyhezkat data nějaký, nějakou barvu na to, ale s tou s tou žlutou to moc, co bych tam dal, tu šedivou a kámen, asi jo, to by mohlo nějak fungovat. Tady to ještě vyberu pryč. Aha. Že bych tady dal jako něco ve smyslu šedého pruhu. Ale ne, já to udělám ještě jinak. Já si tenhle kámen je nejhezký, já chci tady ten. A to je kámen, který se musí upéct taky. Takže dost bylo skla a dám tam kamení teďka péct. Skla mám teďka, ježišmarja, všeho mám spoustu, písek, pískovec, pomoc. Dobrý, nemám nikde díru zatím, když bych potřeboval rychle jít, kdyby byla noc, ok. Akorát tady ten výhled. Že bych to celé uskočil. Další možnost. Dobře, zkusím ještě variantu. Že bych tam nechal takový výklenek vlastně, aby přes ty skla bylo vidět nahoru. A akorát, že tady budu muset něco dát. Aha. Že bych tu dal taky sklo a zbytek by byl teda ten šedivý. Ale až o jednu vzadu, no. No nevím. Ale se by to tak nějak šlo. Už to zapadá, už to zapadá. Integrita mého domova je v pořádku, takže můžu kdykoliv se sebrat, protože to sklo by to mělo, pokud vím. Jo, to sklo je na doraz. Tady je sklo nahoře. Jo. Dobře. Tak teď můžu ještě chvilku tady zvětšovat nůstku. A vůbec bych to tady jakože stejně srovnal. Tak jo, srovnávka. Už se to tu šeří. Kam až můžu tady? Pokud to má být symetrické. Tak to. Aha, dám tu nějaké slouče. Jedna, dvě. Tady dám symetricky ke schodům dolů. Tady dám taky jednu. No a teď vidím pěkně na zlouny, hele, creepři, tíhletí skeletoní kostlivci. Tohle tu stojí blbě a to šoupnu tady. Už mám 15 kamení. Jo, a je to ten takový ten jiný kámen, není polámaný, ale tím, že se upeče, je hladký. Stolík se dá normálně rozmlátit a přesunout. To vlastně žijeme a můžu dát mezi bedny vlastně. Tak. A tady pak můžu dát kamna. A já je dám sem. Až do pečou. Tak. Takže trošku designu zatím, ale to jenom zatím. Tady by se mohlo nahradit všecko pískovcem a získat tím kámen. Díra, díra, ale to nikdo nevleze. Pavouk je dvakrát, ten se neprotáhne a nikdo jiný asi by tam nemohl. Ať to tu je teda hezky všechno žluté. Pískovec. Kočička a pysek. Hop, jasně, pruser. Zavřeme.
vlastně tady pravděpodobně budu dávat ty hladké kameny. Tady bude řada, aby to orámovalo tu skloněnou část. No potěž. Kde tu vrčí zombík? Takhle. A ještě na to padne krumpáč, za chviličku už bude out. Tak, už to mám do žlutá strop a tady to ještě celé zase vyzdít, vyflákat. No, proč ne, no můžu. Tu objevím nějakou lávu nebo jeskyni. Bedny budou chvíli levitovat. Oni to umí. To bude asi stačit. Odstraníme uhlí a nechám to dojet, abych se ho neplýtval. Někde jsem tam sebral semínka a víc věcí, takže zase můžu využít mých nových. Tady mám tu kůži, tak tomu dám i to pavoučí oko. A tady jsou jinak věci tohoto typu, takže ty ne. Přírodní věci jsou zde. Kaktus ještě nemám, tak si ho zařadím zde. A semínka můžu zasadit vlastně u pšenice hned obratem. Takže pšenka, pojď. Co stromy neporostly nové? Ne. 3, 4, 5. Myslím, že to je stejný stav. Tady ty pořád nedostou. Zajímavé. A co pšenička? No, ta už je skoro zrála všude. Pár kousků ještě není. Já myslím, že to pokosím. Získám jídlo, které mi už ubývá. A musím se nechat ty nezralé. Tady ty všechny hnědé. Tam byla možná na konci nezralá. Předčasně vyšlo to sklízená. Ono se to rozbíjí tak rychle, že to většinou nestihnu zastavit. To rozfláká dva naraz. Zbíjí se to jakoby rukou, prostě bez nějakého nástroje. Tak, takže dvě tu zbyly, no. Takže mám teďka 50 pšenic a 25, 64 plus 25 semínek. Tady je 80, jo, už bych to měl být teda schopen osadit komplet. Je tu 80 pozic. Tu vodu, aha. Mi došli. Tu vodu přikryju, abych do ní nepadal. Udělám si na to poloviční kostku. Kdo ví, jak se to bude česky jmenovat. Nějaká stupátko. Nevím. Uvidíme schválně. Je možné, že to bude nahrané příliš potichu, jak se tak dívám na křivku. Já jsem furt daleko od mikrofonu, zapomínám se naklánět. A uvidíme, jestli to půjde ze síly. Kdyby to nešlo, tak vám jenom prostě ukážu, co jsem všechno udělal. Oznámím vám, že jsem to udělal a hotovka. Teď jsem si asi ale lehce nepomohl. No, uvidíme. Jo, tady mám vlastně, takže můžu si vyrobit, co jako udělám. Udělám pískovcovou poloviční, jak se to dělá. 4 pískovec je vyhlazený pískovec. Když dám dva vedle sebe, to taky není ono. Sakra, jak se dělá ten půl písek? Taky ne. To se musím skočit podívat na Wikinu. Jak se dělají? Že by byly 3? Jo, už mám 6 pískovcový půl blok. Půl blok, u mě doma půl blok, půl člověk. A ještě nemám náhodou kost, že bych si vyrobil moučku, protože já ten půl blok potřebuju k něčemu připevnit. Tady musí stát nějaká kostka nad tím, ke které bych ho připevnil a pak ji odstranil.
Tak já zabiju, ano, semínka se mi vrátí, tak dobrý, tak to je OK. Dám si tam teď a k písku, ale jo, k písku to taky půjde připojit, doufám. No tak, dám si tu písek a k němu připojím pískovcový půl blok. Můžu ho připojit buď na horní část nebo na dolní část, podle toho, kam ukážu. Já ho chci dolů. Jo, je tam a písek odstraním. Tak, aha, tady to budu muset znova pokopat. A mám přikrytou vodu, nebudu do ní padat a ani na ní nemůžu stoupnout, protože strop výška 2 a ten blok je poloviční, takže on mi to nedovolí. Teď potřebuju, to už je zralé, jo, tak už to taky sklidím a teď to tady ještě potřebuju pokopat motikou, takže ještě si skočím pro motiku. Co stromy? Nerostou, nerostou. Nevadí, nechám to co nejdýl, dřeva mám dost, abych viděl, jestli nakonec teda vyrostou. Tak, tohle už je prázdné, vezmu si hotové kamení a rozbiju to. Slyším, myslím, že Endermana. A to by byla asi lepší krumpáč, co? Dělej, pec se přece jenom. Slyším Endermana, chci se na něj podívat, ale nemůžu, protože kopu, jeď. Tak, asi se to rozbilo bez čehokoliv. Kde jsi? Endroš. Tam je v dáli jeden, ale to není on, ten je tady někde na kopci asi. Tak tu pec jsem rozbil bez náhrady. Budu si ji muset příště vyrobit, až ji budu potřebovat. O, teleportuje se, to je jeho zvuk. Uj. No jo. Takže se zbavím semínek, už je tu, to je on. Jo. Blik a krade kostky. Enderman je eroze, protože něco si postavíte a myslíte si, že vám to vydrží, prostě není důvod, aby to nefungovalo a přijde tam Enderman a vezme si kostku a přestane, jo, udělá díru do baráku nebo podobně. Oni je berou náhodně a jsou teda nepříjemní. Co potřebuju? Ten nástroj, což je tady ten. No jo, ale až to pohrabu, tak budu potřebovat dvě semínka, které tam zasadím. Raz, dva. Zpátky. Kam jsi mi dal? Raz, dva. Takže dvě semínka a motiku. Už to je zase dlouhé, toto letí v té hře, čas letí velmi rychle. Po kopu a osadím. Tak a mám tady přichystaných 80 pšenic, které časem vyrostou. No aha, a jídlo už mi ubývá, tak si ještě ukážeme, jak se vyrábí chleba teda, protože nějakou tu pšenici už tu mám. 61 pšenic, to je na 20 chlebů, na jeden chleba jsou třeba 3. Víte co, pšenice. Chleba myslím, že dodává 2 až 3, tak kdyby dodával 2, 4, 6 potřebuju, kolik mi chvíte, jednou dělám si jich 5, tím pádem bych mi to mohlo dodat všech 10 při nejhorším, při nejlepším. Ne, tady. Teď se budu chvíli učit, kde co mám. No a zkusíme, chleba mám vybraný, tak pojďme, chrous. Jo, 3 mi dodal, tak jo, tak to jde, nebo 2. Tak a mám zase plno a odložím si teďka ten pískovcový půl blok, si odložím také, no vůbec, ježíš, písek, písek a pískovec, takže 14 mi zbylo, ty si vezmu a pískou mám taky spoustu, vezmu si jeden písek, no a těch mám taky nějak moc, kamení, štěrk, jo, a kámen. Kámen je to, co jsem vyráběl na peci a už je den, takže příští díl teďka dáme stopku a další díl bude ještě dodělávání toho domu průčelí. Tak se mějte.